Takže tady se nacházíme znova u kolmážní pece. Mám zapnutý Spirit Box, je tady Ghost Meter. Tady máme paratrack. Krabičky na detekci. Tady je zás detektor pohybu. Tady na vrchu máme další krabičku na detekci u toho. Tady. Tady máme tu kolomážnu pec. Máme další detektor pohybu a EMF senzor jeden a tady je druhý. Je tu teda někdo se mnou? Nepokusím se někde rozblikat. Senzor.